Hezký den u sledování 23. dílu Florbal Focusu. Reprezentantky pobláznily Česko florbalem. Na mistrovství světa žen v Brně a Ostravě došly před fantastickou kulisou poprvé v historii až do finále. I když na vysněnou trofej nakonec jen těsně nedosáhli, napsali jeden z nejsilnějších sportovních příběhů, o kterém si budeme povídat s nejmladší z hlvic na turnaji Nikolou Štekerovou a rozebereme jej také v rámci Game Changing Momentu. Předvánoční čas ale není jen o reprezentaci. Před brány finále, které se odehraje 24. února v Plzni, se pomalu dostává pohár českého florbalu. A nejen to. Pojďme nyní na tradiční přehled novinek. České florbalistky na domácím světovém šampionátu získaly stříbrné medaile, když ve finále těsně prohrály se Švýcarkami 0-2. Ty se tak ze zlata radují znovu po 20 letech. Mistrovství světa pořádané v Brně a Ostravě zlomilo hned několik rekordů. Na zápas prvního dne dorazilo 2811 fanoušků. První den navštívilo 5715 diváků a celkově si na šampionát našlo cestu 67 736 lidí. Nejúžitečnější hráčkou mistrovství se jako vůbec první Češka v historii stala ve skvělé formě hrající obránkyně Šárka Staňková, která v turnaji za 6 zápasů zapsala 13 bodů. Do All-Star týmu turnaje novináři vybrali také její kolegyni z obrany Nelu Jirákovou a rovněž českou kapitánku Michaelu Kubečkovou, která zařídila jedinou semifinálovou trefu a následně se těsně před finále smolně zranila. Tatran a Vítkovice se loučí už ve čtvrtfinále poháru. Krátce po skončení ženského šampionátu se v tuzemsku naplno rozjel i mužský florbal a rovnou ve velkém stylu. Ve čtvrtfinále poháru českého florbalu proti sobě stanula Mladá Boleslav proti Vítkovicím a Tatran se střetnul s Vary Bohemians. Výhru 8-5 hráčů z města automobilů řídili 3bodový Šimon Stránský a Adam Hemerka. Naopak Tatran na lopatky dostal 4 body při vítězství 7-4 reprezentační útočník Filip Forman. Mladá Boleslav a Vary Bohemians tak doplní další 2 semifinalisty z Prahy, a sice Chodov a Spartu. Eliška Krupnová se stala asistentkou trenéra žen Pixba. Rok po ukončení aktivní hráčské kariéry se jedna z největších legend českého ženského florbalu, Eliška Krupnová, vrací zpátky do švédského Pixba Wallenstam. Nikoli však na hřiště, nýbrž na lavičku. Bývalá kapitánka reprezentace se totiž po odvolání trenéra ženské složky Daniela Hansona stala asistentkou nového kouče Meregana Redjamanda. Krupnová platí za obrovskou ikonu slavného týmu z Göteborgu, s nímž v roce 2016 vyhrála švédskou ligu a 4krát se spoluhráčkami skončila druhá. První liga mužů se přehoupla do druhé poloviny, tabulku vede Orka. Druhá nejvyšší soutěž mužů už má za sebou více než půlku základní části. Po 16 odehraných kolech je na prvním místě možná trochu překvapivě se 37 body Orka Stará Boleslav, které dýchají na záda brněnští buldoci pouze s bodovým odstupem. Na opačném konci tabulky se nacházejí další zástupci zvířecí říše, a sice Lišky Písek. Celá první liga je nicméně nesmírně vyrovnaná a bude zajímavé sledovat, kdo si na jaře vybojuje postup do Superligy. V 18 letech zažila atmosféru domácího mistrovství světa a podílela se na jedné z největších florbalových pohádek. To je jen kratičká vizitka Nikoly Štekerové, kterou nyní vítám ve studiu. Šteky, ahoj. Ahoj, a děkuji za pozvání. Šteky, začneme tou asi nejočekávanější otázkou. Už si stihla vstřebat pocity z toho, že jste s holkami přepsali historii florbalu u nás? Asi ještě úplně ne. Ještě ve mně trošku vrší ten pocit, že jsme stříbrní, ale myslím, že ještě pár dní potřebujeme, ale pak nám to pomalu dojde, co jsme dokázali, a bude to krásná vzpomínka. Když si vezmeš ten pohár, potěškáš si ho, tak vlastně co všechno zatím stojí, jinak ten pohár točíme na zeleném pozadí, takže se nám trošičku leskne, tak jestli ho můžeš vzít a ukázat fanouškům, faninkám a co všechno se za ním skrývá, za tím ziskem tohoto poháru. Řekla bych, že se za ním skrývá obrovská dřina, píle a ochota se neustále zlepšovat. Ten tým má za sebou za mě obrovský velký vzestup a troufne se říct, že je zasloužený, ne-li o jednu příšku vyšší. O tom, že budete jako první český seniorský tým hrát, respektive získáte medaili na domácí mistrovství světa, se rozhodlo výhrou proti Finsku v semifinále. Jaké byly ty tvoje bezprostřední emoce? Co jsi si říkala po té výhře 1-0?
No tak pocity byly samozřejmě krásný, jako ani třeba ještě 5 hodin po zápase jsem tomu nemohla uvěřit, vůbec mi to nedocházelo, ale jako přepsat historii se nepodaří každý den a je to naprosto krásný zážitek. Furt si vybavuji, jak jsme tam běželi za Míšou, která dala rozhodující gol. Minutu 40 do konce, to byl jako neskutečný zážitek a vidím to furt, i když teď usínám, takže krásný zážitek. A bylo to pro tebe o to větší zadosti učinění, že před rokem a půl jste takhle bojovali s Finskem v semifinále juniorského mistrovství světa. Byli jste taky výrazně lepší a uniklo vám ten postup do finále jenom o vlásek prodloužení? Stejný pocit to úplně nebyl. Tady to bylo domácí prostředí a ty diváci nás že vůbec jako hnali celý turnaj dopředu a v tomhle zápase ještě o to víc. Takže to se úplně za mě nedá srovnávat, ale no prostě s tím, že vždycky takhle jsme lepší a nakonec nedopadne, tak to máme problém asi očividně už nejen jakože v ženských seniorských kategoriích, ale i v juniorských a tam to asi se rodí a je to škoda, no. Musíme to změnit a myslím, že snad to jednou dáme. A ve finále jste se potkali se Švýcarskem. V semifinále se úplně na konci zranila kapitánka Míša Kubečková. A ty si místo ní nastoupila do první formace na centra, do historicky prvního finále. Tak jaké byly ty tvoje první pocity, když jsi se dozvěděla tu informaci, že večer budeš bojovat o zlato jako centr první lajny? Pocity byly takové, že mě mrzí, že to Míša nemůže zažít sama, protože Míša by to neskutečně zasloužila a za to, jak všechno prostě ona odmakala hrozně věcí i mimo to hřiště, takže první pocit byl to, že mě mrzí, že to Míša nemůže odehrát sama, ale potom jsem si řekla, že prostě udělám všechno, co můžu, že tomu týmu chci pomoct, ať budu, kde budu. Vlastně tu nominaci jsme se dozvěděli až ráno, nebo sestavu, takže prostě jsem reagovala na to, co bylo. Doufám, že se to tak nějak povedlo, bohužel jsme to nedokázali, ale myslím, že jsem tam nechala všechno a hodnotit je to těžký takhle zpětně, ale myslím, že jsem tam nechala všechno, co jsem v ten moment mohla té lajně dát. A i tak samotné finále bylo opravdu reklamou na florbal. Téměř 9 000 diváků a divaček ve vyprodané Ostrava aréně vás hnalo za úspěchem, tak nehledě na ten výsledek, jak jsi to finále užila? Já jsem se ho užila parádně. Jako tohle je pro mě víc než sen. Jako když jsem si představovala, jak by to tak nějak mohlo vypadat, tak tohle je úplně nad očekávání pro mě, takže to bylo neskutečný. Pamatuju si prostě poslední 2 minuty do konce. Celý zápas se tak čeští a švýcarští fanoušci prostě přetahovali a poslední 2 minuty do konce, tak tam bylo slyšet jenom Česko dokola. Bylo to, fakt mi šel potom mráz po zádech a to bylo prostě, to nejde popsat, ale pocit. Se Švýcarskem jste hráli už v základní skupině, vyhráli jste 7-4 a zajistili jste si tak postup do playoff z prvního místa. V čem byly oba dva ty zápasy jiné? Oba dva jiný zápasy byly asi v tom, že Švýcarsko se dobře připravilo takticky na ten druhý zápas. Nenechalo nás vůbec hrát ze středu hřiště, bylo to vlastně vidět i pak ze statistik, kdy jsme obstřelovali furt z vyšších vzdáleností a oni měli fakt zahuštěnou obranu ve středu hřiště, takže jsme to furt neustále pálili do bloku. No asi u nás tam chyběla dostala a trpěla v té koncovce. V tom druhém utkání už to asi třetí třetina byla trošku na křeč a je to škoda, protože si myslím, že i v tom zápase jsme je vlastně převršovali, jenom jsme neuměli prostě udržet klidnou hlavu asi v tom druhém zápase. No. Nicméně svým heroickým výkonem jste doslova strhli lavinu. Během pár hodin po semifinále zmizely všechny zbývající lístky a dopoledne před zápasem bylo jasné, že vás ve finále požene vyprodaná aréna. Vnímali jste to nějak s holkama před zápasem? To je dobrá otázka. Vnímali jsme to, že už takhle jsme přepsali historii a to, že budou přepisovat historii i fanoušci, tak to je jenom krásný bonus k tomu navíc, takže vnímali, ale viděli jsme, že těm fanouškům chceme vrátit to, co oni nám dávali celý turnaj, takže určitě ano. Nebylo to jenom o finálovém víkendu, prakticky celé mistrovství světa se neslo ve skvělé atmosféře. Jak si vnímala ty podporu diváků a divaček z hlediště, ale i od známých osobností, které se buď objevily přímo v hale, a nebo vám posílali vzkazy skrz sociální sítě? Ta podpora byla fakt jako neskutečně velká a my si ji vážíme a tímhle bych chtěla prostě poděkovat všem, co za náma stáli, protože těch lidí bylo fakt fůra a cítili jsme to na každém kroku. I ty slavné osobnosti, to bylo se na to video, jako člověk podívá a řekne si jako wow, jako je tohle fakt skutečný, takže ta podpora byla krásná, moc ji vážíme.
Váš tým se od té doby objevoval snad všude, i profily a stránky, u kterých bych opravdu nečekal, že se na nich může objevit florbal nebo florbalový content, tak zvedali váš úspěch. Doslova jste pobláznili česko-florbalem, ženským florbalem. Vnímáš teď s tím drobným odstupem od mistrovství světa to, co jste vlastně dokázali i na téhle rovině? Asi v rámci možností ano, jak furt říkám, tak mi to vlastně moc nedochází, ale i jako často mi i rodiče musí jako vlastně znovu zopakovat, co jsme dokázali a ten dosah je jako obří, no. Takže jsem za to ráda a asi to vnímám. Shodneme se na tom, že tím největším klíčem, který vedl k tomu, že jste tohohle úspěchu dosáhli, bylo to, že jste fungovali fakt skvěle jako tým a že jste v kabině měli opravdu jedinečnou chemii. Věřím, že to tak bylo jako z velké části. Jako myslím, že nejen, že to tak jako doopravdy bylo, ale že to viděli vlastně i lidi, kteří byli mimo ten tým a myslím, že jsme to přenesli i na ty fanoušky, kteří díky tomu s námi prostě ten celý turnaj prožívali, takže myslím, že to bylo dost i tím týmem ovlivněný. Kromě těch známých osobností a fanoušků v hledišti, víceméně neznámých si udělala taky obrovskou radost asi svýmu největšímu fanouškovi, kterým je tvůj táta, který nadšeně všem všude vykládal o tom, jak jsi vlastně úspěšná. Tak jak důležitá je pro tebe podpora z rodiny? Tak podpora od rodiny je jako pro mě naprostý základ. To mám jako obří a jsem za ní strašně vděčná. Jako tátu jsem častokrát na tom turnaji ani nepoznávala. On tam se úplně jako v dobrém slova smyslu zbláznil, ale je to hrozně hezký, že to takhle prožívají se mnou, takže moc. Vzpomeneš si na začátek té tvojí cesty směrem na domácí mistrovství světa, která vlastně začala v Nářadově, pokud se nepletu, ve Žďáře nad Sázavou během Young Stars Weekendu. Krátce po mistrovství světa juniorek si tě tam vytáhl trenér Lukáš Procházka, aby ti řekl nebo pobavil se o tom, že můžeš být součástí týmu a máš otevřenou cestu právě k účasti na mistrovství světa v Brně a Ostravě. Věřila jsi tomu tehdy, že to tak může být? Ne, nevěřila. Pamatuju si to úplně přesně, jsme tam seděli v takové šedé místnosti a pamatuju si všechno, co mi říkala. Bylo to jako pro mě docela silný moment, že vlastně takový slavný trenér, když to tak řeknu, tak na mě mluví a nevěřila jsem tomu vůbec, takže jako to, že se za 2 roky pak tady objevím, jsme dali na krku s tím, že jsme prostě mohli vyhrát mistrovství světa domácí, tak to je, já říkám, na tom furt nevěřím. Nicméně věci pak vzaly poměrně rychlý spád a kromě šampionátu si zahrála také na světových hrách v Číně. Jaká to pro tebe byla zkušenost vydat se takhle daleko za florbalem? Zkušenost to byla obří a ještě o to větší to byl zážitek. Jako. Ten tým tam byl taky hrozně silný a myslím, že od té doby jsem cítila takový zlom, že s tímhle týmem pak reálně něco můžeme dokázat, nějaké velké věci a tam byl pro mě asi ten hlavní zlom. Takže to byl ten první moment, kdy jste si jako tým uvědomili, že na to mistrovství světa opravdu můžete reálně bojovat o zlato? Za mě určitě, jo. Ty se kromě toho, že hodně dřeš na tréninkách, snažíš pracovat i mimo hřiště, spolupracuješ s kondičním i s mentálním trenérem, tak v čem ti to nejvíc pomáhá a proč je to podle tebe pro sportovkyně na té elitní úrovni důležité? S kondičním trenérem myslím, že má i zkušenosti většina týmu. Myslím si, že na té nejvyšší úrovni je prostě potřeba dělat věci, co si nevezmeme úplně z normálních tréninků. I když těch tréninků je hodně, ale prostě je potřeba vždycky něco dělat navíc. Takže v kondiční úrovni jako tam není jako nic víc co dodat, to je prostě potřeba. A na mentální úrovni tak to beru jako bonus. Tam mi to dost pomohlo s tím, jak vlastně se s těma situacemi ne, že vyrovnávat, ale nějaký způsoby, jak vlastně s tou hlavou můžu pracovat a co nejvíce udržet pozitivní mysl, takže asi v tom ohledu mi to dost pomohlo. Šteky, moc krát děkuji za rozhovor a přeju hodně štěstí a především sil do závěru sezóny. Taky moc děkuji. Vůbec poprvé v historii si český ženský florbalový tým vybojoval účast ve finále mistrovství světa. Navíc se hrálo v Ostravě, v domácím prostředí a v báječné kulise před tisícovkami fanoušků. O postupu do boje o zlato rozhodl jediný gól Michaely Kubečkové a právě příběh české kapitánky byl game-changing momentem celého šampionátu.
Do zápasu s Finskem nešly Češky jako favoritky. V průběhu utkání se ale ukázalo, že jsou lepší než Seveřanky. Díky náročné fyzické hře dokázali vynulovat hvězdy soupeřek a nakonec se dočkali i gólu. Šárka Staňková doběhla v rohu hřiště odražený míček, zbavila se 2 bránících hráček a naservírovala Kubečkové vítěznou střelu. Do konce semifinále v té chvíli zbývalo pouhých 79 sekund. Pak však přišla finská powerplay a velký tlak. Kubečková šla se svou lajnou bránit a když se snažila zblokovat střelu Véry Kaupiové, nešťastně si natrhla sval. Šampionát pro ní skončil 50 sekund po životní trefě. Češky nakonec i bez ní ubránili vítězství a oslavili s fanoušky postup do prvního finále v historii. Boj o zlato se ale musel obejít bez hlavní hrdinky. Kubečková přišla na finále o berlích a sledovalo marnou snahu svých spoluhráček. Možná právě její absence byla chybějícím dílkem do zlatého soukolí. Hned 34 střel Švýcarky zblokovaly, 3krát zvonila tyč a české XG ukázalo přes 7 očekávaných gólů. Lara Hajniová zavřela svou bránu a nedovolila Češkám skórovat. Když se pak při vyhlašování All Stars týmu Kubečková belhala k ceremoniálu, byla to právě švýcarská golmanka, která pro českou kapitánku přišla a v náručí ji donesla na pódium. Respekt, který tím vyjádřila, nepotřeboval slov. Mistrovství světa sice skončilo pro český tým se slzami v očích, za to ale s historickým stříbrem. Já už tu vítám experta live sportu Tomáše Rambouska, který nám k tomu poví víc. Díky za přivítanou, Richarde, je to tak, měli jsme příležitost vidět jedno z nejhezčích finále ženských mistrovství světa, protože vlastně do Ostravy přišlo skoro 9 000 diváků, domácí tým se Švýcarskem, jasně, skončilo to smutně 0-2, ale podle předvedené hry a vlastně i těch čísel, která tady vidíme, je zřejmé, že Češky prostě na tom byly opravdu herně velice dobře. 34 zblokovaných střel, velká škoda, přes 7 očekávaných gólů, které vlastně nepadly za záda Lary Hajniové. To samozřejmě mrzí. Holt, když se nedá gól, tak se nedá vyhrát, takže gratulace Švýcarsku, ale myslím si, že do budoucna právě tenhle tým má určitě velkou perspektivu. Nejužitečnější hráčkou šampionátu se stala Šárka Staňková. A Šárka z Kunštátu se tak zařadila po bok jmen, jako jsou sestry Ona a Véra Kaupiovy, Emily Vibron a nebo Anička Víková. No, je to tak. Šárka Staňková byla vyhlášena vlastně MVP z celého turnaje. On je to trochu kontroverzní, protože víme, že většinou tady ty ceny pro ty nejlepší hráče šampionátu získávají zástupci těch vítězných týmů, ale Šárka Staňková ukázala, v čem je její vlastně velká přednost. Ona hraje normálně obránce a tady vidíme, že vlastně vůbec nedává góly z těch pozic, na kterých ti beci hrají od půlící čáry, kde pak ona prostě chodila k bráně. 9 gólových zásahů, průměrná střela, ta gólová 5,37 metrů, prostě je vidět, že prostě chodila si před brankoviště, nacházela si ty momenty. Jen škoda, že ten jeden jediný gól třeba nepadl v tom finále, možná by to bylo ještě veselější. Šárka Staňková byla členkou české elitní formace a hned 3 hráčky z ní se dostaly do All-Star týmu, kromě ní také Nela Jiráková a kapitánka Michala Kubečková. No tak ta formace, asi je dobré říct, jak to fungovalo, protože už před začátkem šampionátu bylo zřejmé, jak bude hrát a po těch prvních zápasech Lukáš Procházka prohlásil, že vlastně asi má k dispozici tu nejlepší sestavu, kterou může mít a vlastně ta linea je možná nejlepší na světě. Šárka Staňková, o ní byla řeč, Nela Jiráková, Michala Kubečková a na křídlech mladé holky Klubalová, Brucháčková, to byla prostě opravdu velká síla. 65% gólů dala právě ta linea a my se podíváme, proč to vlastně fungovalo. Ono to nebylo o tom, že by hráli tenhleto rozestavení. Tady je vidět ten moment, když se vlastně přetáčela ta formace. Nela Jiráková ustavila jediná vzadu a ta 15, která jde do středu, to je Šárka Staňková, vlastně libero. Vůbec ne zadák, ale my jsme vlastně útočili ve 4 hráčkách. Servis, který vlastně dělali holky, ať už z levé strany Karolina Klubalová nebo Anička Brucháčková zprava, tak ty vlastně demonstrovali tu sílu. 9+5 pro holku, která vlastně nikdy góly nedávala, na mistrovství světa báječná práce. Šárka Staňková byla ten rozdílný moment a to, co vlastně udělalo tuhle lineu tak produktivní. Já jenom doplním, že do té doby měla Šárka Staňková na svém jediném mistrovství světa, které dosud odehrála v roce 2023 v Singapuru, pouze bod. Na mistrovství světa v Brně a Ostravě se ale několik hráček rozloučilo s kariérou a mezi nimi i legendy Jana Christianová a Martina Řepková. Obě dvě mají přes 100 zápasů v reprezentaci, Jana Christianová dokonce přes 150. Jaký byl jejich přínos na tomto šampionátu?
Mluvíš o slově legendy, já myslím, že dneska už si to můžeme říct, že to opravdu legendy budou. Martina Řepková, ona vlastně odehrála celý turnaj, sice nedala gól, 0+2 jsou její čísla, ale i ta zkušenost, kterou dala tomu týmu, nastupovala v té formaci, která měla eliminovat ty nejsilnější řady soupeřek, zvládla to, hrála po boku Vanessy Kepertové, dohromady 11 sezon nároďáků, 105 zápasů v reprezentaci, jasně, není to zlato, je to jenom stříbro, ale myslím si, že může odejít naprosto se vstyčnou hlavou. Stříbro se jí určitě bude houpat ve vitríně a bude to vzpomínat možná trošku smutně, ale prostě parádní práce. Jana Christianová, asi není co dodat, 16 sezon nároďáků, 155 zápasů za národní tým, sice nechytala v finále, ona byla připravená určitě jít do toho zápasu o zlato, jenomže Nikola Přívěská, když vychytáte 0 v semifinále, asi žádný trenérovi neměnil golmana, takže to odsedila na střídačce, ale byla podporou a já myslím, že i ten šampionát si i v téhle roli užila. I přes odchody se ale zdá, že se stříbrem se tento tým nespokojí, tak jak to vypadá s budoucností? No, my už jsme mluvili o té první formaci, která si myslím zůstane pohromadě. Pokud se uzdraví Míša Kubečková, která má vlastně teď natržený sval, tak si myslím, že ta lajna bude zase za chvilku, za půl roku zpátky pohromadě. Tak tahle ta lajna má 22,83 roku průměru. To je vlastně myslím si, že do budoucna další 20 šampionáty, které může hrát společně a už teď vlastně byla výjimečná, byla nejlepší na tom šampionátu. No a když se podíváme vlastně na věkový průměr všech těch týmů, které hrály a které jsou konkurencí, je vidět, že Češi mají nejmladší tým. Švédsko čeká přestavba, Finsko taky. Švýcarsko, myslím si, že tou fyzičností je s námi hodně naroveň, ale mám pocit, že toho talentu má Česko víc, takže uvidíme. Další šampionáty za 2 roky a proč ne? Myslím si, že ten tým si už ukázal, že na to má a proč by se nemohl porvat vlastně o zlaté medaile na tom příštím šampionátu. Z 23. dílu Florbal Focusu je to pro dnešek vše. Užijte si vánoční svátky, které můžete prožít také s florbalem, protože 28. a 30. prosince se hraje Live Sport Superliga, která hned v neděli po Vánocích nabídne na obrazovkách Sporty TV také souboj České Lípy s Kladnem. A kdyby vás snad během svátků nudily tradiční pohádky, můžete si ze záznamu znovu pustit celou cestu českých florbalistek až do finále mistrovství světa. Užijte si Vánoce a u dalšího Florbal Focusu na viděnou i s Nikčou Katolickou.